Je mým potěšením krom vás přivítat tady i Stanislava Petříka, který byl tak laskavý a zapůjčil nám na celé 2 měsíce část sbírky svých historických telefonů značky Tesla. Telefony tady budete moci zhlédnout až do 30. září, i tentokrát se jedná o 2měsíční výstavu. Já to nebudu dále zdržovat, předám slovo vystavujícímu a vám přeji, ať si dnešní podvečer tady u nás užijete. Tak krásný den všem, vítám vás na výstavě starých telefonních přístrojů. Proč jsem to vlastně začal sbírat, tak vždycky existoval způsob, jak někoho vytočit. Dneska vždycky vezmete mobilní telefon, někdo má pevnou linku. Kdysi to vypadalo trošku jinak. Existovaly telefony vytáčecí nebo dokonce indukční, později telefony tlačítkové. Jak jsem se vlastně dostal ke sbírání telefonů? Tak na počátku všeho stál můj táta, který je začal nosit domů, že si s tím budu hrát. No tak já jsem si s tím hrál, ale spíš se mi začal líbit ten design, tak jsem to začal sbírat, měl jsem nějakých 5-10 kusů, pak se stalo to, že tačka to teda začal vyhazovat, tak jsem to začal sbírat sám, už mě to nenosil a postupem času jsem se zaměřil právě na telefony Tesla, takže telefony, které byly vyráběny zejména mezi lety 1945 až 1990, a to zejména v podnicích na Slovensku. Část sbírky je zaměřená na úplný úvod výroby telefonů u nás, kde figurují i jiné firmy, například firma Telegrafia z Prahy, anebo firma Performant Ericsson z Kolína. Tyto firmy vyráběly modely, které byly po druhé světové válce často vyráběny i samotným podnikem Tesla, protože různé soukromé firmy byly znárodněny, což byl základ právě toho podniku Tesla, který měl dlouhou dobu monopol na výrobu telefonních přístrojů u nás. Nyní bych poprosil jeho asistenta, aby ukázal první ukázku. Jedná se o telefon indukční, který sloužil zejména na železnicích a pak v armádě. Natočili jste ručkou a byli se spojeni s konkrétním příjemcem. Kolega všem podrobně ukáže. Tyto telefony byly vyráběny z bakelitu a vyráběly se od počátku let 50. až v podstatě do let 80. Což je zajímavé, protože ostatní telefony v 80. letech byly vyráběny z plastu. A tento se vyráběl ještě v 80. letech klasicky z bakelitu. Což je velmi zajímavý materiál, a nedoporučuji, abyste to někdo házel na zem, protože je to velmi křehké. To byla tak trošku nevýhoda těchto telefonů, že se velmi rychle rozbily. Pak tady máme stolní telefony, ukázku máme uprostřed. Ty zpočátku byly také vyráběny z bakelitu, ale zhruba od první poloviny 60. let se začaly vyrábět z různých plastových hmot. Bylo to výhodné z hlediska toho, že ta hmotnost toho telefonu se snížila a také, když jste to spustili do zem, tak to někdy neprasklo. To je ještě bakelit, tady tenhle. Tak vzadu máme ukázky i plastových telefonů. Telefony vytáčecí se vyráběly od let zhruba 20. 30. až do první poloviny 80. let. Zhruba od poloviny 80. let začal podnik Tesla vyrábět i tzv. Telefony tlačítkové, které máme zde a které si určitě ještě pamatujete z doby pevných linek. Tyto telefony měly dominantní postavení zhruba do roku 2000-2005, kdy velkou převahu začaly získávat telefony mobilní, ne ty taky s tlačítky, později telefony dotykové. Dneska už jsou všelijaký hodinky a další takové věci, takže už je to něco jiného. A když dnešním mladým lidem se zmíní o telefonech, tak často je napadne telefon mobilní a už vůbec nemají na mysli tady tyhle ty obrovské stolní, indukční nebo nějaké účelové telefony. A účelem této výstavy je právě přiblížit, jak konkrétní telefony naší, tedy domácí výroby, vypadaly.
Pojďme se přemístit do této místnosti, kde vám povím ještě pár slov k organizaci expozice. Začneme tímto koutkem. Můžeme zde vidět telefony nejstarší. Jedná se zejména o telefony bakelitové nebo plechové. Zde můžeme vidět i telefony domovní, případně telefony, které se používají při údržbě telefonního vedení. V těchto policích můžeme vidět jednotlivé vývojové typy telefonů Tesla od počátku 60. let až do konce let 80. Vždy je zastoupen pouze jeden kus, nicméně v těchto rámečcích můžete vidět další, většinou barevné varianty konkrétního typu. Každý exponát doplňuje tabulka, kde je uveden přibližný rok výroby a také barevné varianty, eventuálně nějaká zajímavá informace ke každému kousku. Tady v tomto kousku můžeme kromě halogenové akcesové vidět i telefon T58, který se začal vyrábět v roce 1958 a ve stejném roce se zúčastnili i výstavy Expo v Bruselu, kde získal ocenění. Tento kousek je ještě bakelitový. Později se tyto telefony vyráběly i z plastu, ovšem pouze do roku 1965, kdy se začaly vyrábět telefony označený T65. Dejme tomu ve žluté barvě, ale častější barvy byla například bílá nebo černá. Tak, pojďme se přemístit sem. Tady na této lavici, která je značně dlouhá, můžeme vidět známou knihu z let 90. a první poloviny let 0. tohoto století, Zlaté stránky, kde bylo možné vyhledat v podstatě kohokoliv, kdo měl nějaké telefonní spojení. Nutno dodat, že s postupem let byly ty zlaté stránky čím dál užší a užší, protože ty poplatky za vedení telefonu byly vyšší a vyšší. A taky vzhledem k tomu, že výhodnější byly ty mobily, tak prostě nevyplatilo. Tady máme ještě docela tlustá vydání, tady dokonce i oblast Štenberg, tak možná se tam někdo z nás i najde. Nyní tady máme takovou dlouhou plejádu různých typů telefonů. Snažil jsem se vybrat i z dříve zmíněných typů nějaké zajímavé. Dejme tomu tady tenhle nemá ciferník. Ten sloužil pouze k tomu, že když někdo volal, tak to zazvonilo a ten člověk to zvedl. Pak tady máme již zmiňovaný typ T58, T65, tady takzvané vajíčko, které se vyrábělo nejčastěji asi v oranžové barvě. A zde úplnou závěrečnou kapitolu výroby telefonu Tesla, již telefony tlačítkové.